Dáme si hru, ktorá sa volá Poézie. A vy by ste mali spoločne vytvárať pekné verše tejto básničky, hej? Ríšo, máš ty třeba nejaké... To, čím ty si predstavuješ konkrétne, třeba ako... Báseň? No, to o čo by si chcel... No, takto, dobre, dobre, to je dobrá otázka. O čo by si chcel slyšet báseň, takú peknú, vieš, že o čom... Ježiš, trošku sa toho bojím teraz, keď sa ti položil tú otázku. Ne, to buďte v pohode. Áno. Třeba o horách, jak je sníh a jak je všude hezky a lidi se mají rádi. Lidi se mají rádi a... Takovouhle básničku jsi si vždycky psal, slyšel? A jezdí na... A jezdí, a jezdí na lyžích... Počkej, zatím jenom začíná ta básnička. A jezdí na lyžích, třeba nahatý a... A já mezi nima... Na bobek. Na bobek. Ne. Na pytli jedu. Nazvíme tú básničku, že Ríšu zimní sen. A teda, Ondro, poprosíte, keby sme začali od teba, išli k Michalovi, k Richardovi, k Igorovi. A vlastne takto, až kým neznikne skutočne niečo pekné a poetické. Dobre? Luce, ja bych do toho nedával už Ríšu. Ako... Ty vole, Ríšu ne, ty vole. Poďme dát, poďme dát. Zimní sen? Zimní sen. Tak dáme zimní sen. V zimne, co sa môže stát v zimne, že jo? Třeba, že jdeme na hatý, ty vole. Začína sa teda hra, ktorá sa menuje Poezie. Zimní sen. František Hulín. Ze sbírky Kytička. Už zase na vrcholky pražských věží bělounký snížek tiše sněží. A chlapeček malý večera dočká se snad stěží, s očičkami rozářenými po ulici běží. Jeho rodiče však bohužel pod stromečkem v lihu leží. A zatím v Krkonoších volá paní, kde jsi, kde mi mrzneš, Hanči? Vystydne ti moje kančí. Pro tebe ty zloboty, zeptáme se vrbaty. Viděla jsem úchyla, tam, co je ta mohyla. Najednou přiběhl vrbata. Já vím, co měl promrzlé. Měl promrzlá varlata. Dvě ledovky, ratata, ratata. Pověsíme je na vrata. Do toho paní nahatá. Tohle není záplata. A tak vrba... Zkuste to. Holky, nevál. Nejsme žádné kravky. Vždyť padá nám sníh na bradavky. A vrbata zažil ten den veliké trampoty, když Hanč si sundal kalhoty. A ve vrbatovi náhle hrklo, bože můj, to se mu to ale zcvrklo.